Ahoj, přátelé a kamarádi. Jak už nadpis napovídá, jistě víte, kam se tak ženu. Motosraz na Pstruži. Již tradičně první říjnovou sobotu. No a přijíždím, kde nic tu nic. Jen taková napůl rozebraná motorka. A organizátoři, ti jsou v pilné práci. Teprve to chystají. Jsem tady první a myslel jsem si, že dostanu první nálepku. Ale tu pridostává medvídek, který vybírá dobrovolné příspěvky. A jak vidíte, na parkovišti motocyklu československé výroby, nebo veteránů, už se pomalu začíná stavět třetí řada. No a tady dojde k takové jedné malé motorkářské kolizi, čehož si samozřejmě moje kamera všimla. Ale než se to stane, tak se tady prožene jeden soutěžní stroj. No a někteří si ho zapůjčili na soutěž. Já bych začal stavět třetí řadu, ale pan si myslel, že se vejde. Ale dobrý, jenom nějaký odřený lák. Rozbitá skořepina. No a policie je tu, co by dup. Jenže asi řeší nějaký jiný případ. A zdá se, že dorazily i legendy, které nestárnou. No ale nejdřív ještě tady musím probrat nějaké technické záležitosti s kolegou, který má taky OHCčko, byť to má v takovém tom tvaru 6¾. No, to je Scrambler, že? Jo. No a jak už to bývá, když se sejdou dva, tak je o čem povídat. Vyměnit si zkušenosti, zanadávat nad něčím, něco pochválit a tak dál. A takových rozhovorů, těch jste tady mohli slyšet opravdu spoustu. Tak jsme probrali hlavně svítící ABS, případně nefungující tachometr. No a já se jdu projít kolem těch krásných starých strojů, abych mohl pozdravit ty legendy, které nestárnou. A jak vidíte již tradičně, tohle kalné pivo, to je ten birel, který tady tekl proudem. Ahoj, legendo! Ahoj, taky legendo, jak jsem se díval. Tak stará garda se zjela a mladí na to kašlu. Tak jsem pozdravil nejstaršího účastníka tohoto motosrazu. No a pojďme zase trošku kouknout ty pěkné a zajímavé stroje. Máme tady nástěnku, která je takovou hlavní motocraz. Já jsem se snažil tam dát všechny informace plus nějaké zajímavosti. Takže programy. A pan bude na to malinku zaznamenávat. Máme tady stánek Besip, takže by jsem chtěl poděkovat, že k nám dorazili. Takže kdo má zájem, zajděte si nahoru na stánek Besipu. Máme tady, už se nám rozbaluje i stánek Java Ostrava CZ, takže ten má podívat. Ale víte, tam zpráva. No a o půl čtvrté, kde jsme se vydali na hromadnou výšku. Každý, kdo se zaregistroval, tak má. Tak a konečně veřejná bezpečnost začne řešit tu kolizi. Pravděpodobně pomocník VV na to upozornil. Tamhle ta motorka žduchla do tamhle té motorky. Aha, tak s tím musíme něco udělat. No a jak už to bývá tradičně u nás tady v těchto krajích, tak viník nebyl potrestán a poškozený. Ten přišel o motorku, byla mu zabavena. Případ byl vyřešen, no a my můžeme popojet kousek dál a podívat se na nějaké ty modernější stroje. Ale
Musím opatrně, pomalu, abych někomu z patřičky neudělal ploutev s enduro vzorkem. A jak vidno, soutěžní mašina, ta už je připravena, tak to kolem těch motorek veme nejen tak letmo letem světem. Půjdeme se podívat, jak se bude dařit soutěžícím. No a prvního soutěžícího jsem nějak nestihl, ten už dokončil soutěž. Ale já myslím, že tahle kategorie by si zasloužila samostatné video. Takže na soutěže se podíváme příště. Zatím ahoj.